Majitel tohoto vozidla se možná bude divit, když nebude mít čím odjet. Právě na tyto automobily se od září zaměřují v Havířově. Město má vlastní odtahovou službu. Řidičů, kteří parkují na nástupních plochách, sice ubylo, přesto se ale najdou hříšníci. Za první 3 měsíce jsme odtáhli 76 aut. Z mého úhlu pohledu si myslím, že to není ani moc, ani málo, že prostě ten systém, který jsme nastavili v městě, funguje. Vozidla jsou odtahována na zachytné parkoviště a řidiči si je do 2 dnů vyzvedávají. Nemáme žádné problémy s komunikací a převážně je to tak, že pokud řidič bydlí někde poblíž a vidí, že by mohlo být odtažené auto, tak rychle běží přeparkovat. Tím hlavním cílem je bezpečnost. To znamená, chceme, aby nám řidiči neparkovali na nástupních plochách IZS a ve spolupráci s městskou policií si myslím, že to velmi dobře funguje, ale pořád jsou místa, která jsou problémová a kde řidiči pořád špatně parkují. Takže ten proces, myslím, že bude delší, ale už dneska vidíme jeho první výsledky. Město také zkontrolovalo nástupní plochy a zlepšilo jejich vyznačení. Ve spolupráci s Hasičským záchranným sborem jsme objeli výškové budovy, ty největší na území města. Zkontrolovali jsme vlastně kvalitu dopravního značení a jeho jednoznačnost. To znamená, bylo doplněné jak svislé dopravní značení, dodatkové tabulky, které byly ujednoceny a současně bylo doplněno i vodorovné dopravní značení. Zaznamenáváte stížnosti od řidičů na právě postup odtahu? Jak už jsem říkal, těch odtahů nejsou nějaká kvanta. Opravdu odtahujeme auta, které brání zásahu IZS. A reakce občanů obecně bych řekl, že jsou pozitivní. Také jsem očekával nějaké negativní reakce, ale spíše zaznamenáváme ty pozitivní od lidí, kterým zaparkovaná auta špatně vadila v jejich životě. Ti slušní lidé, kteří parkovali dobře. Takže jsem, dejme tomu, příjemně překvapený, že ty reakce jsou spíše pozitivní než negativní. Radnice si uvědomuje, že ve městě je stále málo parkovacích míst. V prosinci se nově otevře na 170 míst v areálu nemocnice a další stavby se chystají, například na ulici Škroupova. Barbora Kellnerová, televize Polar, Havířov.